Přátelé, kamarádi, vítáme vás u třetího dílu našeho internetového pořadu MMA Discovery. Co nás dneska čeká? Nacházíme se na Praze 9 a za námi je Gorilla MMA. Čeká nás rozhovor s Pepou Grillou Králem a ukážeme si tréninky mládeže. Jdeme na to. Bývalý šampion organizací GCF a VKN, reprezentační trenér a první Čech v M1 Global. Hlavní trenér Gorilla MMA, Pepa Gorilla Král. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kluci. Jako již tradičně jsme si pro tebe připravili s naším partnerem firmou Heashi dárkové tričko, takže prosím. Děkuju. Tak jo, když přijdeme k tobě, kdy ty jsi se dostal k bojovým sportům? Kdy to bylo? 97 jakoby k zápasu a pak se to postupně posouvalo dál a dál a dál. Jakýma bojovými sportem asi začínal? Začínal jsem právě zápasem. Já jsem vlastně byl dlouho na Dukle, já jsem dělal úplně jiný sport, dělal jsem moderní pětiboj, ale byli tam se mnou vlastně na vojně jakoby zápasníci a judisti a tak dál. Takže jsem tak jako různě zkoušel, když jsem pomaličku končil s pětibojem, tak jsem zkoušel co a jak. A zápas jako byl ten můj začátek, no. K MMA jsi se dostal kdy? K MMA jsem se dostal, tuším, že to byl rok 2004 možná, něco takového, to si nepamatuju přesně. Máš za sebou hodně zápasů v MMA, jaká je tvoje bilance? Upřímně, protože jsem začínal docela pozdě, tak nemám těch zápasů za stolik a já teď teda, abych si vzpomněl, no. Já mám nějakých 23 zápasů možná a bilanci si nepamatuju. Vím, že jsem jako třeba o dva nebo o tři mám zvíhat, ale nepamatuju si přesně. To se nepřipravil na vás. Ne? Když jsi začal se svou trenérskou kariérou? No, tak to je zhruba 4 roky. Tak řekl. Já jsem ještě v tu dobu zápasil, takže než jsem úplně jako se ze mě stal trenér, tak to si myslím, že v podstatě to budou 3 roky, co jsem vlastně ještě kdysi rok v jiném gymu a teď teda 2 roky v Gorille. Takže si myslím, že jako trenéru dělám už nevím tomu 4-5 let, ale že jsem jenom trenér, tak to budou tak 3 roky. No. Ty jsi nám načal, že jsi založil Gorille MMA. Jak probíhaly ty začátky, jak probíhalo to založení samotného gymu? No tak bylo to složitý samozřejmě, protože jsme hledali prostory, což je asi ten největší problém, který bychom dokázali uživit a zároveň, aby byly dostatečně velký, takže to byl hodně velký problém a dával se dohromady hlavně trenérský tým, no, protože prostě MMA nejde trénovat jako tak, že to dělá jeden člověk, ale těch věcí, těch aspektů je strašně moc takže jsem dával dohromady trenérský tým, hledal jsem trenéra na brazilský jiu-jitsu, trenéra na box, kondičního trenéra, abych prostě toho neměl na těch bedrech já tolik a mohl to trošku rozpustit i mezi ty jiný kluky. No. Můžeš nám teda ty trenéry nějak přiblížit, aby jsme se o nich něco dozvěděli málo? Tak já tady vlastně mám, na box tady mám Patrika Baloga, což je kluk, který má za sebou asi 300 amatérských zápasů boxu. Dneska už neboxuje sám, i když já ho do toho trošku nutím, ale je to takový hodně technický boxer, takže si myslím jako trenér pro nás určitě super. Na brazilský jiu-jitsu tady mám Ivana Ilinského, což je jeden z černých pásků tady v Čechách. Wrestling v podstatě a co se týká toho, tak to si dělám víceméně já. Tomáš Bartoš je kluk, který se stará jak o profesionální, tak o ty moje amatéry, co se týká síly a kondiční přípravy a trošičku i samozřejmě stravy a tohohle toho. Takže to probírám s ním. A teď
řeším, ještě samozřejmě bych, jako bych potřeboval trenéra na stand-up, protože já jsem nikdy nebyl moc jako stand-upper. Takže to tak jako ještě pořád ladím a domlouvám se a ještě zatím není nic jistýho, takže a doufám, že brzo bude. Když přijdeme, tak ty tady máš i vlastně děti, že jo? Věnuješ se hodně dětem, máte neziskovou organizaci Vraťme dětem pohyb. Můžeš nám to nějak přiblížit, tu organizaci? Takhle, jako vzniklo to hlavně díky tomu, že prostě já jsem to zažíval, já od malička sportuju a zažíval jsem to všude v těch oddílech, že samozřejmě prostě se musí se věnovat těm dětem hodně času, aby potom jich bylo strašně moc, že jo, a z toho potom vznikaly ty noví šampioni. Takže pro mě jako ta cesta byla jasná, já jsem od začátku chtěl pracovat s dětma, i když jsem věděl, že to úplně nebude můj šálek kávy, protože na to musí mít člověk strašnou trpělivost. Ale z začátku jsem to dělal sám a pak jsem se vlastně domluvil s Honzou Vrákem, který mi tady trénuje takový jako vlastně MMA pro děti. Ale jsem třeba teďko strašně rád, že tady máme judo dětský, což tady mám taky prostě dva trenéry na Hanku Šafaříkovou a Maňa se na judo. Takže těch dětí už dneska máme docela dost a i z toho důvodu jsme jakoby založili tu neziskovku, aby jsme mohli schánět prostředky na to, aby jsme prostě ty děti mohli podporovat a aby jsme mohli prostě nechávat potisknout trička a vůbec aby jsem zaplatil trenéry, který je trénují, protože prostě, když to jako řeknu tak blbě, tak na těch dětech se vydělat nedá, ale chceš jich tady mít hodně a potřebuješ ty trenéry pro ně, potřebuješ kvalitní trenéry a ty musíš nějak zaplatit. Takže to byl ten důvod a dneska samozřejmě scháníme různě sponzory, aby nám tu neziskovku podporovali a my jsme zase potažmo mohli podporovat ty děti. No. Přiblížil by si nám, jak ty dětské tréninky probíhají, když bych byl já jako rodič, přivedl bych sem svého kluka nebo dceru, co ho čeká? Tak určitě to není tak, že teď, jak jsem říkal, máme tady MMA pro děti, ale samozřejmě ty děti prostě, máme tady děti od 5 let, jo, takže se prostě nemlátí do hlavy a má to samozřejmě teda pod sebou ten certifikovaný trenér. A je to v podstatě, je úplně jedno, jestli to je judo, si myslím, nebo je to box, nebo je to MMA, nebo je to zápas, prostě v tom začátku ty děcka se učí hejbat, učí se padat, učí se motoriku a to, aby si třeba při jako jiných sportech neublížili a tak dál. Takže tohle to jsou základy toho dětského tréninku a samozřejmě nějaká určitá jakoby hierarchie, jak funguje, že jsou tady starší, mladší, a aby si vážili jeden druhýho navzájem, aby si vážili toho trenéra, aby prostě tam byl určitý respekt, což prostě v tom našem sportu je hodně důležitý. A samozřejmě čím dřív to do sebe ty děcka jako dostanou, tak tím líp. Takže je to hodně o nějaký technice a o tom, o hře jako u nich samozřejmě. Postupem času, když jsou starší a starší, samozřejmě v těch 13, 14, 15, tak už se maličko selektujou do určitých druhů těch bojových sportů a což na což je jakoby MMA super, to, že prostě si to dítě potom může vybrat. Budu dělat prostě grappling, budu dělat box, budu dělat thai box, nebo budu hrát rugby, protože prostě umím spadnout a umím chytit za ty nohy. Takže jako tohle to mně přijde na tom super, že to MMA pro ty děcka, i když to tak jakoby na první pohled nevypadá, tak je prostě skvělý začátek do jakéhokoliv jako jiného sportu. Jak často dětské tréninky probíhají a kolik stojí? V podstatě máme pondělí, středa máme dětský judo, úterý, čtvrtek máme MMA pro děti, takže kromě pátku každý den a to řešíme teďko i dál, protože některé ty starší děti už by chtěly chodit i v pátky, i rodiče se na to ptají, takže 4x, 5x v týdnu. Ty vstupy jsou, máme vlastně stovku, stojí jednorázový vstup pro dítě, a 900 tuším, že stojí měsíční permanentka. My pak děláme různý kempy pro ty děcka, jakoby soustředění. Děláme turnaje tady u nás dětský v grapplingu, což jako jsem hodně rád. Takže ty už se nám jako daří posouvat, dokonce my máme zaštícení Českým svazem MMA, takže tady máme jako delegovaný rozhodčí a tak, takže každý den můžou v podstatě přijít děti, rodiče na trénink. Je třeba jedním z tvých cílů vychovat si nějakého svého šampiona úplně od začátku? Určitě to tak je. A v podstatě bych řekl, že se mi to už tak nějaký jakoby daří, že samozřejmě ve spolupráci s dalšíma trenérama, že se nám daří vychovávat kluky, kterým dneska je 15 let,
ale už jsou u nás třeba o 10 let a prostě vidím ten strašný posun, jako co udělali, což třeba u těch dospělých není tolik vidět, což jako to je úplně jasný, ale takže určitě, já jsem zvědavý, jak to s nima bude dál, samozřejmě bych je chtěl udržet u sportu a u nás v týmu, no a doufám, že prostě jednou další Jirka Procházka nebo takovýhle zápasnice, že vyrostou právě jako od nás z té líhně těch malých dětí. No. Dolů do popisku vám dáme link na Gorilla MMA, kde naleznete více informací. Pojďme se přesunout k zápasníkům. Mohl by si nám přiblížit, kolik máš zde zápasníků? Tak já tady mám teďko v současné chvíli mám asi 4 profesionály, to je Michal Konrád, Matouš Kohout, Aziz Dauliatov, David Kohout, který teď trošku mi stagnuje práce a tak dále, ale to je tuším z těch profíků všechno, protože jsem na nikoho nezapomněl. A mám tady docela dost amatérských zápasníků, za což jsem jako hodně rád, že se mi tady utvořila taková nová jakoby garda těch mladých kluků a holek. Takže to je třeba 15 lidí, kteří prostě teď přihlašují, různě se točí na ty amatérské ligy a za to jsem hodně rád. No a samozřejmě jakoby ty děcka, které už někdy jezdí právě taky na ty závody, takže tak. Mladý klučina, který bydlí za Prahou a chtěl by u tebe trénovat, má možnost se sem přihlásit jako nováček? Určitě, my hodně jako píšeme, dáváme to i na Facebook a na Instagram, že v podstatě ten nábor jako u nás probíhá celoročně, že to nejsou, že neděláme úplně nějaký nárazový akce, i když jsme někdy snažíme třeba pro studenty dělat nějaký zvýhodněný permice a tak dále, takže určitě ta možnost je. Teď se mi to právě několikrát stalo, že prostě přišli kluci, kteří buď to nejsou z Prahy, nebo se sem přistěhovali a vybrali si prostě náš gym a řekli, jestli můžou trénovat a někdy z nich už právě teďko jsem měl na mistrovství republiky a takhle, takže, nebo na lize, takže určitě ta možnost je a pro mě to je vždycky jenom samozřejmě to, když přijde už s tímhle tím, že by si chtěl zápasit, ale jako je mu jasný, že samozřejmě to nějakou dobu potrvá, tak to je pro mě to asi nejlepší, co může být a samozřejmě čím je mladší, čím lepší, protože prostě cítím, že tu cestu s ním budu mít delší a že prostě ta práce se jakoby vyplatí, no. Takže určitě to také, určitě můžou dorazit kdykoliv, dokoliv. Jak bys popsal první trénink úplního nováčka? Tak záleží hodně na tom, protože my sem třeba přijdou kluci, kteří někdy boxovali třeba, ptají se jako na Ačko, na MMA, což samozřejmě prostě, když máme, dejme tomu, trénink boxu, tak je to v pohodě, ale to MMAčko je strašně široký spektrum že, těch sportů, takže třeba na zápas jako je samozřejmě hned neberu do Ačka, a když je to úplný začátečník, který prostě nikdy nemá žádnou zkušenost s těma bojovýma sportama, tak prostě my tady máme oddělený A, B, C, Ačko jsou závodníci, Bčko jsou ty pokročilejší a Cčko jsou úplní začátečníci a v podstatě tím se věnuje na tom tréninku trenér tím, že prostě dělají úplně fakt jako základní věci, kotrmelce a v podstatě to, co se učí tady děti, tak se kolikrát učí ty dospělí. No. Kolik tréninkových jednotek máte během celého týdne? A teď je to samozřejmě strašně jakoby široký pojem, jo? Protože víc jich mají samozřejmě ty profesionálové, kteří trénují dvakrát denně, v podstatě 6x v týdnu. A pro ty začátečníky my máme každý den tady nějaký trénink, ať už je to box, ať už je to zápas, grappling, kruhový tréninky různý. Takže v podstatě každý den jako je možnost si vybrat nějaký trénink pro začátečníka. Jako již tradičně zde máme radu na závěr. Pepo, co by si poradil začínajícím sportovcům? Určitě bych jim poradil, ať nejsou zbrklí, ať jsou trpěliví a když už do té tělocvičny přijdou, tak ať vydržejí, protože prostě je to strašně zdlouhavý proces, ale potom, když se to všechno povede, tak je to prostě krásný sport a když vydržejí, tak si to uvědomují. Takže ať jsou trpěliví a ať makají. V dnešním videu vám přinášíme novou rubriku s názvem Rozstřel. Budeme se Pepi ptát na otázky a budeme chtít znát jeho rychlou odpověď. Postoj nebo zem? Zem. Tvoje oblíbená technika? Nordsound. Oblíbený zápasník? Mecera. Co se ti vybaví, když se řekne UFC?
Obrovská show. Tyson nebo Ali? Tyson. A Gregor nebo Khabib? Khabib. Fotbal nebo MMA? MMA. Tě mohu překvapit. A závěrem zde máme otázku, co znamená MMA pro Pepu Gorilu Krále? Dneska už prostě můj život, no, protože prostě dneska tady mám manželku v tělocvičně, mám tady děti a mám tady kluky, s kterýma se potkávám dnes a denně. A to, co jsem zažíval kdysi na Dukle, tak já zažívám teďko tady a jsem tady prostě od rána do večera, jsem za to rád. Takže můj život, MMA je můj život. Pepo, děkujeme. Díky. Já děkuju. Každým okamžikem začíná trénink zápasníků. V podstatě u každého toho takedownu je důležité se dostat po to těžiště toho soupeře, jo? Takže ty nohy prostě ať už jde přes koleno, dostává se dolů, anebo jde z postoje, tak ty nohy tvoje se musí dostat pod těžiště toho soupeře. Než si tam přes přední direkt, aby toho soupeře nějakým způsobem zaměstnal a dostalo ideálně trošku do záklonu. Pak se to prostě hází mnohem líp, když ten soupeř trošičku couvá nebo a je hlavně záklonu. Tahle ta varianta teďko vlastně mu zašlápne přední nohou, jestli s tím ještě pomůže, aby tou přední nohou nemohl dělat sprawl, nemohl dělat tu obranu proti tomu takedownu. Takže teď jsme si tady ještě narychlo odchytili Honzu Horáka. Ahoj Honzo. Ahoj, ahoj. Ty tady trénuješ Gorilla MMA děti, že jo? Ano. Jak dlouho trénuješ? Jak dlouho děláš trenéra? Poprvé jsem začal dělat trenéra děti 98. Už je to nějaký pátek. Takže už je to nějaký pátek. Je to nějaký pátek, no. Jak bys popsal ty tréninky dětí, co tady vedeš? Máme to už jako zhruba od 4 let až do nějakých 15-16. Tréninky jsou rozděleny na dvě skupiny, na mladší, starší. Z začátku učíme spíš děti trénink formou hry, takové srandy. My jsme naučili takové ty základy, protože hodně dětí neumí klasický kotrmelec, nebo běhat pospátku, nebo nějaké takové ty základní věci, co by je měli naučit na základní škole, tak se snažíme je nejdřív naučit ty základy a postupem času prostě to dítě vést k tomu, že ten sport je nejenom sport, ale aby jsme z těch dětí udělali trošku lepší člověky nebo lepší jako lidi, aby se na ten sport koukali trošičku jako na komunitu, že tam mají přátelé a že jsme jedna parta, že je to jenom takový jak starý zlozvyk, že jsme jenom parta bláznů, co se mlátí na žiněnkách. No. Mm-hmm. Chtěl bych se tě zeptat, kolik k tobě takových dětí chodí? Zhruba máme, když je školní rok, tak máme nějakých 300 dětí, jako co nám chodí na trénink. Máme docela velkou základnu, děláme tady i dětský ty grapplingový turnaje, 3x, 4x za rok, vždycky se prostě máme nějaký sponzory, máme jako nadaci Vraťme ten pohyb, která nám lidi na to přispějou, na ty turnaje a my pak tady uděláme dětské turnaje, na které třeba přijdou 70 až 110 dětí i ze Slovenska, z celé České republiky a máme tady celodenní závod z grapplingu. Já ti děkuju za rozhovor, děkuju. Ať se daří. Děkuju. Tak teď tu máme naší no-gi challenge. 3, 2, 1, jedem.
14.95, dobrý. Na rozhovor jsem si přivedl Adama Matouška. Ahoj Adame. Ahoj, ahoj. Jak dlouho trénuješ bojové sporty? Hele, asi od 18 let. S kterými bojovými sporty jsi začínal? S tajboxem, pak jsem dělal klasický box a pak MMAčko. Takže jak dlouho trénuješ teďka MMA? Pátým rokem třeba. Proč jsi si vybral zrovna Gorilla MMA? Tak, protože Pepíček, to je srdeční záležitost. Nejen, že to je trenér, ale to je výborný kamarád a mám ho moc rád a už jsme spolu něco prožili a nějak jsem viděl, že je v tom sportu dobrý a všechno mi tady sedí s ním, takže jinou volbu bych neměl. Máš radu na závěr pro začínající sportovce? No tak, aby trénovali, aby makali jak mají a aby hlavně u těch malých lidí si myslím, že je takový ten problém, že když se snaží hodně makat, několikrát třeba třikrát denně fázově, což si myslím, že u těch malých lidí je to špatně, že by měli jít zvolna a být pod nějakým odborným dohledem, aby to mělo nějaký smysl. Takže třeba u nás Gorille si myslím, že je ideální pro začátečníky. Super, tohle byl Adam Matoušek a já si jdu dát let na krk, protože mě z něj bolí krk. Děkuju moc. Tak teď tu máme Matouše Kohouta, který nám ukáže svoji oblíbenou techniku. Začal polověčný klinči. Dobře, máme chycení úplně za krk, znamená, aby vám někdo neulít a mohli jsme si vyjebat. Druhá ruka je na lokti a tlačí nahoru. Znamená, to dáte tak, jak kdybyste měli bylo. Jo? Takhle se budete roztáčet, k tomu si napomíříte, jestli on natáhnete na sebe, to vám víte, vykročí tou nohou, vy tam necháte svoji nohu, jdete přes ní, pohážíte. Jo? Takže ještě jedno. Máte více nekrv, podloukte, natáhnete si ho, jo, víte, kde ho krok, natáhnete, hop, necháte tam nohu, roztáčete. Ideálně, už vám připadá, hop, půjdem na kolo, nebudete takovou do pozice na něj přijdou. Tak ještě jedno, tady, hop, nějaký koleno, práce, natáhnu, hop, a jsem tady. Můžu pracovat dál. Teď je tu sebou Matouš Kohout, ahoj. Ahoj, ahoj. Chtěl bych se tě zeptat, jak dlouho děláš bojový sporty? Já si myslím, že jsem začal v 15 trénovat thai box a od 17 aktivně zápasem. Jak dlouho trénuješ v Gorille? Jo, s Pepou jsem začal trénovat vlastně, co jsem začal s MMA. A to bylo takový, že jsem chodil jednou, dvakrát týdně max. A teď už jako je furt, co jsem tady, tak je to druhý rok, třetí, celkovýho. Jak bys tady popsal nějakou tu atmosféru, nějaký background tohohle gymu? Ale za mě jako já se tady strašně cítím dobře, tím, že to je takový přátelský, že vlastně mezi tím jako s klukama, co chodí na Ačko, tak jsme jako tak fakt jako friendly a myslím, že to je taková prostě dobrá skupina, no. Co bys doporučil klukům, který by chtěli začít MMA? Začnou, protože člověk se musí hýbat, to je jedna věc. Druhá, že to prostě člověk dostane do sebe tu obratnost, skoro v tom MMA, že se naučit různý páry a takhle, takže ta obranost, ohybnost, obratnost je prostě super z toho. A ještě se naučí, když tak nějakou sebeobranu, takovýhle věci, takže a ještě můžeš zubnout. Tak jo, super, díky, ať se daří. Dáš, taky. Všichni jste v Gorille boje našeho švihadla, já jim ukážu, jak se to dělá. 3, 2, 1, teď. Stop. 48. U našeho švihadla máme Tagira z Gorille MMA. 3, 2, 1. Stop. 48. Takže to bylo stejně jako já. A kdyby jsi chtěl tohle švihadlkovi zkoušet sám, můžeš to zakoupit na hayashi.cz a nezapomeň zadat slevový kód MMA15. Další pán na holení, Daniel Čermák. 3, 2, 1, teď. Pojď, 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 dáš to, pojď, dáš to. Překonáš.
55. 55! Teď je se mnou Michal Kondrát. Ahoj. Čau. Chtěl bych se tě zeptat, jak dlouho děláš MMA? Hele, závodně MMA dělám asi 7 let. 8 a 3 roky jsem chodil boxovat, cvičit, spíš tak pro sebe. Mm-hmm. Ale neměl jsem nějaký jako ambice závodit, až když jsem přestoupil k Pepíkovi. Jak dlouho tady trénuješ, Pepi? Přijel pod Pepou jsem nějakých těch 7 let, bych řekl už ne. Nějaký gym se vyměnili, ale teď jsme jako spolu v Gorille a jdeme dál spolu. Proč jsi ho vybral jako trenéra? Hele, já jsem se ho nevybral, já jsem chodil k jednomu na soukromky kamarádovi, který pod ním trénoval a říkal mi, že Pepa je super trenér, v té době byl šampion GCF a viděl jsem, jak tam trénuje, jak tam maká a líbilo se mu to, jak jsem to vyzkoušel a dostal jsem mě. Jak bys tady popsal nějakou atmosféru? Hele, tady u nás v gymu je taková rodina, fakt sranda, nikdo se nic nehraje. Jaký přátelský, že člověk tady v finále může přespat, že to fakt jako je rodinný podnik a nej to nic, že by se někdo něco hrál, prostě jsme jako rodina, mu přijde. Super. Kdybys měl nějakou radu pro začátečníky? Ale prostě dokopat se, no. Dneska je těžký, že ty mladí kluci jsou radši na počítačích nebo chodí ven na silem tav. Ale věřím tomu, že když párkrát zajdou, že to chytne každýho nebo většinu lidí a jim se dokopávat, no. Prostě nebyl jiný vstát a dojít na trénink. Super, tak jo, díky, ať se daří. Ahoj. K rozhovoru jsem si přivedl tatínka Mirka. Ahoj. Ahoj, ahoj. Co by nás diváky zajímalo, proč si dal svého syna na bojové sporty? Ale já si myslím, že to je nejlepší průprava pro život. Že to dítě v tomhle sportu spadne několikrát na zem a je to jenom na něm, jestli se postaví nebo ne, a do toho života je to to nejlepší, co může být, prostě stát na vlastní nohy. Jak dlouho tvůj syn trénuje? 12 let. A když jsi začal trénovat přímo tady v Gorille? 4 roky, cca. Nadšený, spokojenost. A máš s ním nějaký dlouhodobější cíle? Nechávám to vyloženě na trenérech, protože do nich se nepletu, je to jejich věc, je to jejich svěřenec prostě a člape podle nich, nechám to na nich. Přihlašte své dítě i vy na bojové sporty. Určitě. Za námi probíhá soukromý trénink pod vedením Matouše Kohouta. Pokud máte zájem a chtěli byste se zdokonalit v technikách v thajském boxu, neváhejte Matouše kontaktovat na jeho Instagramu. Tomino, pojďme si shrnout dnešní díl. No, sednu bych si na to, na recepci. Tak jo. Lidi na tom pohodí, měli takový rok. Dosedni. Tak už můžeme? Takhle je to ideální. Tak povídej. V dnešní epizodě jste měli možnost mimo zápasnický trénink vidět také práci s mládeží. A ta je pro náš projekt velice důležitá. Ticho! Nesmíme zapomenout poděkovat klukům z Gorilla MMA za pěkný azyl. To můžete sami vidět. Díky moc. Kdo byste chtěl soukromé tréninky, tak můžete kontaktovat tady kluky. A ty se o vás postarou. Pojď k nám. V neposlední řadě děkujeme klukům z Visual Planet, který pro nás tenhle projekt točí. A nesmíme zapomenout na našeho sponzora Hayashi.cz a slevový kód MMA15.
tak nás nezapomeň odebírat. Čau. Čau. Čus. Řekni čau. Čau, prosím se. Tvojí soutěž byl pěkný. Máte nějaký soutěž? A Pepičku, tak se rozluň, řekni čus, kámo. Řekni do tý kamery, přijď taky na trénink. Pepi, hele, řekni čus a řekni, hele. Pozvi lidi na trénink, hele, řekni jim to do kamery. Představ jim tvýho kamaráda nejlepšího, tamhle ti přišel, představ ho. Čau, čau. Ale přijď do kamery, Pepičku. Jaká dílnovej, jsem tady přijde Vejkal, to je můj kámoš, ale je to tak. Jsem tady také. Já taky.